Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko a dneska sa nachádzam v hoteli Kaskády na Sliači. Práve tu sa uskutočňuje akcia, ktorá sa volá Digitálne trendy pod taktovkou spoločnosti Eviden. O čom to je táto konferencia? No, o digitálnych trendoch, umelá inteligencia, bezpečnosť a celkové dianie v podniku. Ja si pred moju kameru zavolám ľudí, ktorí v takej zhutnenej podobe vysvetlia, o čom to celé je. Pohodlne sa usaďte, začíname. Táto konferencia Digitálne trendy, ako už názov napovedá, sa snaží priniesť našim partnerom a našim zákazníkom pohľad nás a celej industrii na to, ako sa vyvíjajú digitálne trendy. Tento rok sme sa zamerali prevažne na dve oblasti. Jednou je bezpečnosť v oblasti IT a druhou je umelá inteligencia. Obidve sú mimoriadne zaujímavé, obidve sú mimoriadne naliehavé. A každá je v trošku inom štádiu, povedal by som, zrelosti na tomto trhu. Kým u umelej inteligencie v podstate ten trh stále hľadá, aký je optimálny spôsob implementácie a využitia umelej inteligencie práve pre vlastné podnikanie alebo pre vlastnú správu, a v tej oblasti bezpečnosti sa to stalo už absolútnou nevyhnutnosťou držať krok s trendami a držať krok a s tým, čo sa v podstate v tom cyber priestore deje a ochrániť vlastne svoje hodnoty. Myslím si, že ten trh akceptoval novú značku, pod ktorou na Slovensku pôsobíme. Pôvodne značka Eviden vznikla preto, že Atos sa rozdelil na Atos a Eviden. A hoci to nebol prípad Slovenska, o tom sme sa tu bavili minulý rok, tak nedošlo k odpredaju tej časti Atos. Takže dnes fungujeme ako dve značky pod jednou skupinou a uvidíme, čo nám budúcnosť prinesie. Ste radi, že ste Eviden teraz? Ja si myslím, že sme radi, že sme Eviden. Sme radi, že sme si udržali aj portfolio Atos. Eviden prinieslo istú novú dynamiku. Tak ako sme si od toho sľubovali, ten brand priniesol istú novú dynamiku a nás to teší. Ja myslím si, že to aj prispelo k trošku k takej nárastu energie v našich kolegoch, zamestnancoch a partneroch. Tešíme sa z toho. Za uplynulý rok se projevily zhruba dva trendy. O té reakční se přesouváme spíše k té prediktivní, aniž bychom pomíjeli tu stávající reaktivní bezpečnost. A projevuje se to tak, že firmy, ale i instituce se snaží tu bezpečnost vylepšovat o prvky získávání informací z různých neoficiálních zdrojů, z darknetu, z různých darkwebových zdrojů. A tyto informace se snaží zakomponovávat, začleněvat do toho řetězce kybernetické bezpečnosti tak, aby těm problémům pokud možno předcházeli. Jsme si vědomi toho problému, jsme si vědomi, že tady existuje možnost, jak těm problémům předcházet, a tedy pojďme hledat způsob, jak ty problémy, jakým budeme předcházet, jak to budeme řešit, jak to budeme začleněvat do našich procesů. A tam je samozřejmě velký rozdíl mezi komerční sférou, která není svázána toliko regulacemi, toliko legislativními omezeními a tou veřejnou sférou. Ale musím říct, že jak komerční subjekty, v prvé řadě banky, pojišťovny, průmysl, tak i veřejné instituce se snaží tohle téma uchopit a snaží se ho zakomponovávat do těch svých procesů, do mechanismů a zlepšovat tak úroveň kybernetické bezpečnosti. To je pravda. AI, artificial intelligence, umělá inteligence, jakkoliv tomu chceme říkat, tak je to až nečekaně masivně používáno. A to dvojím způsobem. Jednak se ti zákazníci, ty instituce snaží AI začleňovat do stávajících procesů a kontinuálně zlepšovat, což je teda pro mě osobně velkým překvapením, kdy jsem nečekal, že i veřejná správa tak rychle naskočí na tohleto téma a s pomocí AI bude zlepšovat to, jak fungují, to, jak reagují, to, jak vytvářejí vlastně vyšší úroveň kybernetické bezpečnosti. To je super, že se to daří. Druhý aspekt používání AI v oblasti cybersecurity je vytváření úplně nových schémat, nových komponent, nových mechanismů, které vlastně zásadně zlepšují fungování jak těch detekčních, tak těch prediktivních mechanismů v oblasti kybernetické bezpečnosti. Například instituce má nějaký systém pro bezpečnostní monitoring a
vlastně AI umožní to, co doposud nebylo možné. To znamená, prohledá všechny ty logy, i historické, prohledá všechny ty incidenty, prohledá vlastně celou bázi, kterou ta organizace disponuje. Podívá se zároveň do dokumentace toho systému, který používá. Podívá se na internet, jaké obdobné incidenty byly řešeny u srovnatelných zákazníků. A pak AI, nebo ten mechanismus, vlastně řekne, tak doposud jsme to dělali takhle, ale co kdybychom to obohatili o nějaký nový prvek, co kdybychom více naši pozornost zaměřili tímto směrem, to je něco, co, a teď se bojím to říct, nahrazuje vlastně tu analytickou práci, do jisté míry samozřejmě, a vlastně umožňuje tomu člověku, tomu operátorovi, analytikovi, tomu expertovi, se zaměřit jenom na skutečně to podstatné. Na AI nám tady odvádí tu hrubou práci a navíc dává do souvislosti prvky, které dřív vlastně nebylo možné obsáhnout tím lidským snažením. Evident díky tomu, že jsme firma celoevropská, celosvětová, tak vlastně tady v té oblasti kybernetické bezpečnosti lze efektivně využít sdílení informací z různých zemí, z různých sektorů, sbírání té zkušenosti a využívání znalostí a zkušeností z různých zemí, z různých incidentů, z různých kauz je asi ta přidaná hodnota, kterou můžeme reálně nabídnout a dát zákazníkům to, po čem volají, to znamená včasné varování, přidanou hodnotu a umožnit jim těm problémům skutečně předcházet, nikoliv na ně jenom reagovat. Toto je z prvej časti nášho videa o využití umelej inteligencie a IT bezpečnosti v podniku na konferencii Digitálne trendy všetko. V druhej časti nás čaká zahraničný host, pán Kobylevy zo spoločnosti Cognite, ktorý bude hovoriť predovšetkým o tom, ako sa chrániť v podniku voči počítačovým útokom. Jeho anglickú reč doplníme aj slovenskými titulkami. Druhým hostom bude pán Igor Bandurič zo spoločnosti Eviden, ktorý pracuje ako softwarový architekt. Tento diel zakončíme ešte vystúpením pána Davida Igaza zo spoločnosti Datacentix, ktorý bude hovoriť hlavne o umelej inteligencii. Teším sa na vás pri ďalšej časti našej reportáže z konferencie Digitálne trendy. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia.